Od roku 2004 je Česká republika členem Evropské unie. Přesto ale málo kdo dodnes chápe, jak vlastně Evropská unie funguje. Dnes bychom se společně zaměřili na tento problém. Vysvětlíme si, jak funguje Evropská unie a její instituce. Základní institucí je Evropský parlament. Ten má na starost společně s Evropskou komisí legislativu a rozpočet. K tomu se ale ještě dostaneme. Do Europarlamentu se volí zástupci každých 5 let. Přičemž každá země má vlastní systém voleb i vlastní uzavírací klauzuly. Po Brexitu se počet europoslanců snížil na 705. Každé zemi přísluší počet křesel podle počtu obyvatel. Česká republika jich má 21. To, že máme méně zástupců než třeba Německo, ničemu nevadí, protože europoslanci vystupují jednotně v takzvaných frakcích. Frakce by se dala považovat jako politická strana v Europarlamentu, složena z několika politických stran členských států, které hájí podobný směr. Nejsilnější frakce je EPP, Evropská lidová strana. V té jsou za Českou republiku lidovci a TOP 09. Je to v podstatě něco jako ekvivalent lidovců. Další frakce je Progresivní aliance socialistů a demokratů. To je sociální demokracie. Za Českou republiku zde byla ČSSD, nicméně naposledy se již do Evropského parlamentu nedostala. Renew Europe je klasická liberální strana. Je to nástupce ALDE a za Česko je zde paradoxně ANO 2011. Evropská svobodná aliance neboli zelení hájí hlavně environmentální politiku. Za Česko jsou v této frakci Piráti. Identita a demokracie, to jsou klasičtí oportunisté. Kritizují Evropskou unii za co mohou, ale sami vesele sedí v Europarlamentu a berou plat europoslanců. Kdo jiný než SPD by v takové straně mohl být? Druhá nejslabší frakce jsou evropští konzervativci a reformisté. Zastávají klasický konzervatismus. To je mimochodem jiný konzervatismus než ten, který zastává Klaus Mladší a jemu podobný náckové. Za Česko je zde ODS v čele se špicem kandidátem Janem Zahradilem. Tento pojem si ještě vysvětlíme. Nejslabší frakcí Evropského parlamentu je extrémní levice. Oficiální název je Konfederace Evropské sjednocené levice a Severské zelené levice. Za Českou republiku jsou tam bolševici v čele s Kateřinou Konečnou. Actually, Kateřina Konečná je tam za Komunistickou stranu Čech a Moravy sama, protože nikdo jiný se tam nedostal. Evropský parlament volí předsedu Evropské komise, který se pak na návrh jednotlivých států vybírá eurokomisaře pro jednotlivé rezorty. Je zde viditelná paralela s premiérem a vládou. V podstatě má i stejnou funkci. Nicméně je to jediná instituce Evropské unie, která může iniciovat legislativní návrhy. Kandidátům na předsedu Evropské komise se říká špicen kandidáti. Za lidovce to byla Ursula von der Leyen a jelikož toto byla nejsilnější frakce, stala se předsedkyní eurokomise. Za Českou republiku je eurokomisařkou Věra Jourová. Ta má na starost evropské hodnoty a transparentnost. Evropská komise má především hájit Evropskou unii jako celek a nebrat v potaz zájmy jednotlivých států. Proto je normální, když třeba Věra Jourová bude kritizovat příjem dotací Andreje Babiše a zasadí se o jejich zrušení. Abych pravdu řekl, tohle by měl pravděpodobně kritizovat úplně každej. Víte, do očí bijící střed zájmu. Ve zkratce je tedy Europarlament a Evropská komise něco jako poslanecká sněmovna v čele s vládou a premiérem. Rada Evropské unie, dříve nazývaná Rada ministrů, tvoří protiváhu Evropské komise a zde zastupují členské země jejich ministři. Společně s Evropským parlamentem schvaluje právní předpisy a koordinuje politiku Evropské unie. Toto je důležitý bod, takže až příště uslyšíte, že Brusel nám něco přikazuje, pamatujte, že v tom Bruselu sedí i náš zástupce a jeho hlas je rovnocenný se všemi ostatními, čili každá země má jeden hlas. Další institucí je Evropská rada. Nezaměňujte to s Radou Evropské unie, je v tom trošku rozdíl. V Evropské radě jsou hlavy jednotlivých států, předsedové vlád, předseda Evropské rady, předsedkyně Evropské komise a vysoký představitel pro bezpečnostní věci a zahraniční politiku. Tento orgán má nejvyšší relevanci. Vytváří politický program Evropské unie, zabývá se diplomatikou a bezpečnostní politikou. Evropská rada má stálého předsedu, který je ale dočasný. Makes sense. Nicméně, je volen na 2,5 roku a nyní je to Charles Michel. Hlasovacím právem v Evropské radě pak disponují jen hlavy státu a předsedové vlád. Soudní dvůr Evropské unie je poslední instituce, kterou se dnes budeme zabývat. Sídlí ve Štrasburku a dohlíží na stejný výklad práva ve všech členských zemích. Aby se legislativa mohla sjednotit, musí být samozřejmě evropské právo nadřazené jednotlivým legislativám členských zemí. Já jsem moc rád, že jste video dokoukali až sem. Pokud se vám líbilo, dejte like a odběr a velmi mě podpoří, když toto video budete sdílet. Těším se na vás u dalšího videa. Zatím ahoj.